Mňaues, ranec, fanec, zdraví ťa Boromír, alebo Uruk-hai generál, alebo Dwarf, alebo Henry. Nebo Tady Stay Frosty, Vandy LP. Tak vítám vás u slavného Mount & Blade. Nyní to není Mount & Blade, jak ho známe. Je to s modem Invasion 2. Tak dneska si ukážeme, co tenhle mod obnáší a na co se můžeme těšit. Na velkou zábavu. To je asi vše. Takže jdeme za Středozem. Som zapredaný. Gondor Infantry. Ale ja som ozaj do prdele. Zabijem ťa, nerob to. Gondor Helmet. Nějaké levné brnění, špatské. WTF, to je málo peňazí. Málo peňazí. Gondor Infantry. Gondor. Já nevím, jaké brnění. Také lacné na drahšie nemáme. Tak dáme Gondor Citadel Guard. Máš na to peniaze? Jo, Citadel Guard. Ale to je celkem levné, no, náhodou. Joj. Si děláš prdel? No nemáš na to peniaze. Nemám na to. Si musím levnější. Ty musíš tie militie a tak. Militie. Hej, já si ani rukavice vzít nemůžu. Hej, vezmeme si luky, ne? Si nám na to vyjde. Ja idem za elfa. Možná budú mít peníze. Peníze? Možná. Hej, si vezmu Gondor Sword a Gondor. Ježiš, mě nevyjde ani na to. Jsem šupák. Si helmu nevezmu. Ne, já si vezmu luk aspoň. A to mi potom nevyjde na všechny. To je blbé. Hej, jsme ve finanční tísni. Ve veliké finanční tísni. Můžete nám pomoct, když nám zašlete darcovskou SMS. Na PayPal. Na môj PayPal, samozrejme. Nikoho nenapadne posielať na Henryho PayPal. Prej. Lebo môj PayPal je zapnutý. Mně to nebude vadit. Etela. Sakra, veď ja nemám ani na najlacnejší luk. Za elfiky. Jaj, už to je skřet. Zmrt. A už bude. What the fuck, ja nemám na najlacnejší meč. Toto dělá, ale ja ho najdu a zabijem. Jaj. Skřeti už jsou vevnitř. Jak se potkám. To byl Noobsky Gay, ten to robil. Hej, 3 přeživší. 3? 3. A 11 zvuk. O, ty vole, už ma spawnlo. Mám jeden ten veľký elfský meč a minimum brnenia. Tak jo, mě ubijí. Ja neviem ani. Ak si vole, koľko ich je. Si berem ten orc shield. Frosty, čúvaj, už ti idem na pomoc. Dobre. Ja nedostanu, tak stan, no. Utíkej. Ja dostali. Tak jo, no. Nejsem moc. No. Koľko máš peniaz, ja mám zároveň trh. Hej, už mám víc. Hej, ten nějaký ten. Hlavně si koupím lepší brnění. Jo. Vždycky jak dám to brnko, tak se mi to sekne. Nie, lebo to nemáme ešte načítané, to sme nehrali. Hej, ja si nemôžu koupit lepší brnění. Ja môžem. Jo, môžu. To si na tom potom dosť biedne. Jo, môžu. Môžu si koupit Gondor Knights Armor. To sa ti momentálne ešte neoplatí. Ja som elfik s jedným malým mečom a škaredým koňom. Ty za mňou nejdeš, ty Rofl?
Ináč toto je, ako sa volá tento mod? Full Invasion. Full Invasion. Ja už som to říkal. Takže všetci si ho stiahnite, pridajte si mňa za predaného na Steame. Stay Frosty sa volá. Samozřejmě, že mě znajdu. Nebo můžete pod jménem Henry 66666 a možno je tam jedna devina. Lol Gandalf s palicou, vládí všetci. Host, to je náš fanúšik. Horst. Horste. Kde jsou? Skřete. Kde jsou, víš? Vo veži. A už je vidím. Horste. Mám killa, dziękuję ci Konrad. My sa spawnuje iba 3 na to tež. A asi budeme musieť aktualizovať verziu, nie? Sme na tom, kde je tam 500 ľudí. No. To sú iba battle. Lol, tam je Witch King. Witch King. Witch King. Witch King. A je také Witch King. A Stay Frosty umíra. Umíram. Co Nautilus? What the fuck? Oh crap. Aspoň si můžu koupit lepší brnko. To jste lepší stránky. Tak už se načtí. Černý numerovaný. Dám ten Great Sword a boj. Budeme se nedám. Lepší bodky na to už mi nevidím. Ty už jsi po smrti? Jo, seš po smrti. Tak počkáme, doufám, že to dále protože... A jestli ne, tak sú to černé čuby a ja sa nikdy nechcem. Jo, ja už si môžem dovoliť. Dobre, nemôžem. Ach, tie hodiny odtiaľto chýbali, nízko rozpočtové hudby. Konečne lepší brnění. Ale do prdele mi to tu skáče, že kto hrá nové hry, koho to zaujíma. Prej. Ty čo prekuješ? Už přichází. To mi nedalo nové brnko. Smrt, no. Si mě dostal do rohu. Ja si vezmem Gandalfovú hulu. Gandalfovú hulu? Zabij Gandalfovú. Tu si prvá špíny. Ja. O, ty kráso! Jak si skapal. Ja aspoň môžem mať už na rozdiel od teba niečo krajšie, hej? Ja tiež.
prodali za 600 korun. A nebo si dám lepší trnko. Vypadá to, že to asi nedá. 26 versus 2 hráči. 26 a doufejme. Nedoufej, prehráme. Možná je to šance. Šanca by to bola, ale nie pre nás. Jo, mám novú zbroj. Nemyslím, že pravděpodobně o ty peníze přijdeš. Nebo ne? Jo, už som feša. Já taky. Ty nejseš feša. Já mám kapitánské brnění. No ja mám to najlepšie, elfské. Vieš ako som... Nemám nejlepší brnění, lepší je ještě od generála. No ja ti vrajím, že ja mám to najlepšie. Kde sú ty skřety, nevíš? Venku. Vlastne tam by mal byť iba ten boss, nie? Jo. Ten trochu vidím, je u mě. Je to troch? Jo. Ale v armoru. No je šípky ho prerazia. Doufaj. A kde je? Von alebo kde? Či je tam? Stay prosty. Sakra, to sú... To je až 21 botů, co teď? Teď? Ja tě nevidím, kde si. Dole pri bráne bojujem. To som mňa Robin Hudo. Robin Hudo. Hodor? Hodor. Tam nejdřív musím dostat. Vandy jede tryskem. Jsem prostě dobrý. Už som chcel vybrať. Chcel by som sa dať potom za Rohan. Ježiš, what the noob. Fasile. Kde jsou ještě? Je tu poslední? No už není. Oh, sakra. Bossy. Ja si berem toho na tom koni. Alebo uvieka. Som za to, že utečiem. Masičko moja. Kolik máte chápek? Veľa. Tak to si mi řekl hodně. Nikdo mi nepomůže. Je to, ja som zabil troch. Ja neviem kolik. Zetneme mu pomoc. Možno bude kľudnejší. Jo. Nemluvím. Si zabil diplomata Mordoru, mal Vexaurus, ktorý mal iba ústa. To seže rebel teda. Mouth of Mordor.
To si viděl, no? Jo, Digeshi. A nízkorozpočtový Saruman. Digeshi, co umějí plavěši. Digeshi, jak se hádají o věci. Oni nám zdrhli do toho, do tej veže, poď. Už vychádzajú hore Židi. Židi pojedete parníkem. Uá, došlouhli. Dečok. Já už bych tam nešel, ale ono se to ani tak moc nevyplatí. Čurej. Ork scam. OK, change equipment, hneď si nahodím najťažšie rukavice, jak diamantový čávo. Také lepšie helmety nesú. 34 armor, to půjde. Nechaj. Potom netučím, 48, 48. Slovo viac než 48, hovný. Ještě 11. Tady je jeden sekundový. Ork, Drynet, Warrior. O, ty vole. Kde? Charge. Ten je můj Boromír. On ho zabil. Další. Error. What the fuck? Co si to za teplouši? Nějací Araby. Veď tuvaj šabalabalavá chala. Nerobia im nič ľudky tu, kámo. Jedného jsem zapít. Pomoc! Švajdová mama mi vypadla. Tykle, mám 27 kg, jsem mnoho milý. Už si měl chcípnout, ty ožralá. Nejsem ožralá, ty svině jedna tlustá. Ty kanále jeden. To se nestíhnu léčit. Já mám právo sedět. Umřel Aragorn právě. Son of the Arator. King from the... Hey son, who is your father? Tady úplně vyžívám. Čom? No už se nevyžívám, už se dovyžívám. Tak treba, to máš taky škaredý. Hej, to už teď bych si dovolil něco zajímavého. Tak je 40 000, tak mně je to jedno. Mordor Generals, to se ne. Co tu máme? To
je prej i stromovec nějaký. Ne, ten. Ale stojí hodně, 100 pade. 100 pade. Si dám zase Condor Infantry a dám si to nejlepší plnění, co to jde. Podľa mňa Hrdínovia by mali mať najväčší damage a mali by stať najviac. No. Ale že to tak není. Hahaha, takže kto sa v čom vyžíva, videl si to? Tie Max strtil. Teďko vybírám brnění. Další jdou. Už? Tak to 16. Tak to ich idem počkať pred bránu. A takí bossovia? Ano. Zablo, a ještě raz. Tak, a ještě jednou. A ještě jednou. A ještě raz. To bylo zhora? Mně se v tom modu líbí strašně ty bossové. Že vydávají i ty slušky, se to dost propracovat. Prasáci si to. Máš darebák. Hodně štěstí. Čo ide? Men of Harad. Do pytle, oni utekajú a nechajú iba tu. Mumakil. Veď mu to nič nerobí. Bych utek. Jak cipneš. Ja jdu hore na schody. Ha, ty prekletý Mumakil. Spekni mi ho, kde ho je, či idú aj pešiaci? Jo, Men of Harad. A koľko ich je? Nevím, tak... 120? Podívám se. 5. No. 6. Tak 6. Jeden šíp do nohy a zabilo ma. A naozaj jeden jediný šíp do nohy a proste som cip. Nevíš, jak dlouho natačíme? Netuším. Máš to ešte červené? Jo, mám ešte červené. Tak ešte máš miesto. Tomto z tejto oblude treba domov strieľať. La ta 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 la ta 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 la ta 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 la la la. Se tam bugnul. A je tak skape, podle mě. Jak se dostal na ten prekletý trebuchet? Nevím. A už mu zabil ranu. Že on strieľa do toho mounta, oni majú do toho chlapa. Do toho. Čo tam sedí.
No to je Pako. Vtipné, že ten Momakel je naskriptovaný jako kôň. Je naskriptovaný jako kôň. Tak vidno, aj tie pohyby, aj zvuky. Nevieš, čím sa tu dáva chat? Chat? Hej. Tečkom. T. A Zkem Protein. Konečně. Já si myslím... Future Marines. Dobrá, že to by bylo asi pro tohle video všechno, okay. Takže jestli se vám to líbilo, tak můžete zanechat odběr nebo like. A zdaleka z tohohle modu to nebylo všechno, samozřejmě tam toho víc, co se dá natáčet, co se dá hrát, takže... Kdyby jste měli zájem pokračovat na tomhletom, tak napište do komentářů svůj názor, nebo zanechte ten like, nebo ten odběr. Takže čest u dalšího videa. Čest u dalšího videa.